Kamu kašlu teď na kluby. Teď pojedu jenom bomby. New week, new me. Tak na korbrem, budu mít buchty, picáky, tady na rotoperu, běhnu 5 kiláků, ale dám bench. Počkej, ale dneska mě bude si 1+1. Oho, 111! 111 ve Velbloudu, vole! Cože jste teď dělali? No, hodnotili jsme, kolik bude stát jeho sestřenice. V Velbloudech. Ve Velbloudech, jo? Kalkulátor si může kouknout. Stránka. Zase děláš? Říkal jsi poslední. Já to jenom držím všem. Chtěl bych říct, že mo... MOD HAJBA ZO HAJBA ZO HAJBA UOD! Debile! Jo. Máma říkala, že dneska budou přehánky, tak všichni se máme chránit. Tady, děkuju. Pro tebe. Pro tebe. Dobrý. No máte on... Ich bin um 20 Jahre alt. Das ist eine kleine Kokainleine. Kevin, víš, jaké je tvoje oblíbené ovoce? Párek. Co děláš? Ale máš prostor. Raz, dva, tři, dvě, kluci. Do pobleju. Kevine, prosím. Kuci a slečno, já jsem moc rád. Od ajba zo, ajba zo, ajba od. Jackie Chan. Jackie Chan is in the... Ten Black Panther je tak nebavil. To byl film o černoších jenom, hlavní hrdina černoch, vedlejší postavy černoch. I ten nepřítel, ten hlavní nepřítel, byl taky černoch. Soundtrack, Kendrick Lamar, ten je totální černoch. Dva, nedej bože, ten Wakanda Forever, to je prostě černá verze hejlování. Prostě se říká o černoších. Nejrádi KFC, znásilňují holky, ještě střílej, co? Ty to chápeš, ne? For real, bro, are you serious? Ach, kámo, ty to nechápeš. Ty jsi stejně jdem na tržnici? Protože tam patříme. Ty ne, vlastně v mochy jenom. Máme tohle patří nejvíc. Kámo, to máme se mezi zubama, jak hvězdná brána. Tak můžeš mi říct, co tady děláš? Tak já si dovolím říct. Co by si volen? Na Marky bude obrovský věc. Máme tě rádi. Však je šarlatán. Proč mi ti vybrá? Ty to vždycky musíš přehnat, co? Bylo to tak pěkný a... Já jsem moc rád, že jsem dneska... Pane Kevine, vy jste celkem opálený oproti... Nesmíš si dát. Bo teď seš vegan. Jo, dobrý, učil tě dost, já to chápu. Dej si. Ne, pak si dej, dej si. Hej, já nechci, nejdu. Máš ho rád, dej mu to. Dej, Martě, máš ho rád, dej mu to. Přijáš s nimi. Gregy, ty jsi vegan? Jo. Jo, já taky jsem vegan. Ne, ty jsi jenom tlustý. Jsi kretén. A počkej, a pak se tady zastavíš a řekne, a počkat, dneska v radosti mají 1+1. Tak 3, 2, 1, tak. Počkej, ale dneska mají v radosti 1+1.